Vítejte u dubnového vydání Královéhradeckých komentářů, které mapují nejzajímavější události v kraji. Co jsme pro vás tentokrát připravili? Prozradíme, jak to vypadá s dostavbou hradecké dálnice D11 a dozvíte se i vše o nulté etapě rekonstrukce Náchodské nemocnice. Pak si řekneme, jaké výhody mají pobyty malých alergiků nebo astmatiků v dětských ozdravovnách, navštívíme neobvyklou výstavu nazvanou Play Broumovsko a na závěr představíme vítěze krajského kola soutěže Zlatý erb o nejlepší internetové stránky. Přípravy dostavby dálnice D11 z Prahy směrem k polským hranicím by se už brzy mohly pohnout kupředu. Královéhradecký kraj nabídl státu pomoc při výkupu pozemků potřebných pro pokračování stavby směrem k Jaroměři. Brzy by se také měla znovu otevřít jednání s farmářkou Ludmilou Havránkovou a její sestrou Jaroslavou Štrosovou, které zatím neprodali poslední pozemek u Hradce Králové. Zástupci Královéhradeckého kraje a Hradce Králové přivezli z jednání v Praze dva sliby. Do 14 dnů projednat odkup posledního pozemku u krajského města a podpis dodatku se stavební firmou. Pokud je ministerstvo dopravy dodrží, mohla by se dálnice, která končí už několik let před krajským městem, začít stavět do Hradce Králové ještě letos. Pokračování dálnice dále k Jaroměři ale vázne. Brzdí ho problémy kolem výkupu několika desítek pozemků. Ty jejich majitelé odmítají prodat kvůli nižším výkupním cenám od státu. Tady může pomoci Královéhradecký kraj. Kraj může přispět finančně na výkup posledních 5% pozemků, tak aby ty pozemky se nemusely vyvlastňovat a byly vykoupeny do konce letošního roku a tím pádem mohlo být žádáno o stavební povolení. Pak už by mohl stát vybrat zhotovitele stavby. Za ideálních okolností by budování úseku dálnice do Jaroměře mohlo začít na konci roku 2015. Nultá etapa rekonstrukce oblastní nemocnice v Náchodě začala. Dodavatelská firma si už převzala staveniště ve spodním areálu. Během několika měsíců připraví prostory na hlavní výstavbu. Teď se dělají především zemní práce na inženýrských sítích a obslužných komunikacích. Náchodská nemocnice volá po rekonstrukci už několik let. Poslední roky ale začal být stav tak kritický, že bez rekonstrukce by v budoucnu mohlo dojít i k jejímu uzavření. Proto se začalo jednat. V havarním stavu jsou veškeré sítě, které jsou v areálu spodní nemocnice. To je víceméně technická záležitost. V havarním stavu jsou operační sály a v podstatě v nevyhovujícím stavu jsou prakticky prostory, které užívají nebo ve kterých jsou pacienti v tom objektu operačních oborů. Od přelomu března a dubna se v nemocnici kromě pacientů a personálu pohybují i dělníci. Takzvaná nultá etapa bude hlavně přípravou na první a zároveň hlavní etapu. Práce, které se realizují v této etapě, tak je to například páteřní komunikace, kterou můžeme tadyhle za oplocením vidět, opěrný zdi, je to parkoviště nad patologií, který má vzniknout, má být přesunuto odpadové hospodářství, na který tadyhle koukáme, to má vzniknout teda nahoře tam nad patologií a spousta sítí, které se mají de facto opravovat, rekonstruovat, dělat nový, hlavně teda v ty části, tadyhle v ty zadní a vrchní. Vznikne také spojovací podzemní krček mezi pavilonem jídelny a plánovaným lůžkovým pavilonem. Největší problém bude během stavebních prací s parkováním a dopravou. V nulté etapě se proto vytvoří nový vjezd do areálu z boční ulice. Ten bude sloužit hlavně v první etapě, kdy tímto vjezdem budou jezdit pacienti do nemocnice a zásobování, protože stávající vjezd, který je do nemocnice, tak bude v rámci staveniště uzavřen. Ta etapa byla podle předpokladu projektové dokumentace z 61 milionů korun bez DPH vysoutěžena na takřka 36 milionů. Vítězem se stala firma PAK. Co se týče nákladů na první etapu, tam předpokládáme 1 miliardu korun a zde samozřejmě také očekáváme, že se vysoutěží tato částka zhruba na 800 milionů korun. Nultá přípravná etapa skončí na podzim. Ke konci roku by mělo následovat nové výběrové řízení na první etapu. Během ní vyroste v areálu tolik potřebný pavilon s operačními sály a další budova s lůžkovou částí.
I když se na jaro většinou těšíme, mnoha dětem i dospělým začínají v tomto období zdravotní potíže. Rodiče, kteří mají doma malé alergiky nebo astmatiky, však většinou nevědí, že mohou dětského lékaře požádat pro své dítě o léčebný a ozdravný pobyt plně hrazený zdravotní pojišťovnou. 4 ozdravná zařízení spravuje Královéhradecký kraj. Lékaři většinou sami s nabídkou ozdravného pobytu nepřijdou. Je to tedy na rodičích. Dětská ozdravovna Království u Nemojova na Trutnovsku byla postavená v roce 1928 pro léčbu a prevenci tuberkulózy. Teď se věnuje hlavně alergickým a astmatickým dětem. Svou kapacitu 55 dětí ale naplní během roku jen výjimečně, průměrně ze 60%. Stejně jako 3 ostatní podobná zařízení v Peci pod Sněžkou a Špindlerově mlýně. 4. kvartál je pro nás tragický, tam nemáme ve většině případů ani den provozu. A problémem jsou měsíce duben, květen do poloviny června. Podle vedení kraje i ozdravoven předepisují lékaři dětem ozdravné pobyty v daleko menší míře, než by bylo potřeba, hlavně v kritických obdobích roku. V době, kdy Ostrava se dusí a ukazují se záběry z Ostravy, kde ty děti kašlou, mají astma, tak většinou na našich ozdravovnách svítí sluníčko a je škoda, že nejsou i z této oblasti využívány. My se tady setkáváme s rodiči, kteří hovoří úplně s překvapením, že existujeme, že jejich dětský lékař jim nenavrhnul tuto tu možnost léčby. A když obvoláváme dětské lékaře, tak jsou v podstatě udívení, že ještě existujeme, což je teda s podívem. Hlavní důvody jsou podle kraje 2. Lékaře svazují jednak limity zdravotních pojišťoven a také je malý zájem rodičů své děti na pobyty vyslat. Je to i o tom, že rodiče dneska platí 60 korun za denní pobyt a samozřejmě je to i o určité regulaci ze strany zdravotních pojišťoven. Přitom mnoho rodičů o možnosti poslat dítě do ozdravovny a o výhodách z toho plynoucích neví. Pediatři podle nich často tuto možnost sami nedoporučí. První paní doktorka to neřešila, po změně lékařky to bylo jiné, po pár návštěvách nám lékařka doporučila ozdravovnu, ale bylo trošku horší něco najít, protože toho moc není. Ozdravovna se mně moc líbila, vrátila, myslím si, jsem ráda. Řešením mnohaleté krize nesoukromých ozdravoven je podle jejich vedení větší osvěta ze strany zdravotních pojišťoven. Prevence je prý vždy lepší i levnější než drahá následná léčba. V Broumově začala neobvyklá výstava pro děti i dospělé – Play Broumovsko. Kulturní počin procestoval řadu světových metropolí a všude zaujal originalitou exponátů a tvůrčí spoluúčastí návštěvníků. Nyní je poprvé k vidění ve venkovském regionu. Akce se koná pod záštitou hejtmana Královéhradeckého kraje Lubomíra France. Výstava Play Broumovsko je z řádu výjimečných zážitků. Kdo ji hodlá navštívit, měl by si vyčlenit alespoň půl dne času. Dřív se od exponátů, které vyžadují lidskou tvořivost, fantazii i dávku logické úvahy, zřejmě neodtrhne. Líbí se mě na tom, jak to házím. Že to je tak barevný. Že si tady můžeme hrát a ošahávat to a taky to zkoušet. Výstava vychází z projektu Orbis Pictus Play autorů Jiřího a Radany Valdových. Základem je 50 uměleckých objektů umístěných na světle i ve tmě. Ožijí až s příchodem člověka, který se jich dotkne, rozezvučí je, rozsvítí nebo rozpohybuje. Děti určitě tohle všechno využijí od prvního stupně až po druhý stupeň, protože to je všechno fyzika, přírodověda. Děti jsou úplně nadšený, protože se s tím v běžným životě prostě dneska nesetkají. Návštěvníci si tvořivou cestou uvědomí nebo pochopí řadu přírodních zákonitostí. Každé skupince příchozích jsou pro lepší orientaci k dispozici kustodi. Nefunguje to tak, že by kustod přišel a řekl by, dělejte s tím to, to a to. Ne, on ho jenom navede a pak ho nechá, aby zase on sám využil vlastní fantazii a začal s tím nástrojem, objektem pracovat. Budeme jí nabízet i další doprovodný program, to znamená, budou tady workshopy, bude tady filmová dílna Lenky Vimrový, režisérky, bude tady spousta dalších programů. Rozměrná díla zabírají téměř 5000 metrů čtverečních. Jsou umístěna v areálu broumovské textilky Weba, která projektu zapůjčila svou nevyužívanou přádelnu a zajistila její rekolaudaci na výstavní prostory. Akci také symbolicky doplnila vlastním exponátem 1200 metry Damašku, který z expozice činí skutečný labyrint. Kdybychom mi neposkytli tyto prostory, tak žádné takové, které někdo na rok může obětovat, na Broumovsku nejsou, takže my jsme to vlastně museli udělat.
ta výstava má nadregionální význam a proto dostala podporu jak záštitou, tak i finančními prostředky ze strany kraje. Výstava je v areálu Broumovské Weby otevřena až do konce února příštího roku. Školní výpravy mají vstup zdarma, musí se ale na návštěvu předem objednat na webové stránce projektu Play Broumovsko. Nudit se tady ale rozhodně nebudou ani dospělí. Soutěž Zlatý erb o nejlepší webové stránky a nejlepší elektronickou službu zná své vítěze. V tomto roce v Královéhradeckém kraji zvítězili mezi obcemi Blešno, mezi městy Broumov a zabodoval i Hradec Králové. Ten stejně jako Broumov letos dokonce dvakrát. Tohle jsou internetové stránky Broumova. Odbornou porotu zaujalo jejich stvárnění natolik, že mezi městskými weby jasně dominovaly. Radnice na nich totiž letos zprovoznila některé nové funkce, například sledování veřejných zakázek. Nejsou zveřejňovány jenom ta výběrová řízení, které město vyhlašuje, ale občané tam můžou sledovat celý proces té veřejné zakázky. Kromě toho lidé mohou radnici přes webový formulář nahlásit jakékoliv závady ve městě. Broumov také získal druhé místo za hydrologický informační servis. Ten automaticky textovými zprávami upozorní starosty na zvýšený povodňový stupeň. Je zatím dlouhodobá práce našeho IT týmu, který v podstatě už loni dostal první místo v Královéhradeckém kraji a postoupil do celostátního. Dvakrát uspěl i Hradec Králové, a to dokonce v jedné kategorii. Získal třetí místo za klikací rozpočet veřejně přístupný na městském webu. Tam lidé vidí, za co a kolik veřejných prostředků se utrácí. Prvenství pak Hradec vybojoval za bezbariérové trasy ve městě pro lidi s různým druhem postižení. Aby než přijedou do našeho města, aby se přes internet mohli podívat na to, kudy projedou, kudy neprojedou, který úřad je přívětivý a má bezbariérový vstup, kde jsou bezbariérové přechody. Podle Královéhradeckého kraje jako jednoho z posuzovatelů se hodnotící kritéria s každým ročníkem soutěže mění. Ze začátku to byla hodně bezbariérová přístupnost právě pro postižené občany. Teďka byla hodně, se zase pak kladl důraz na povinně zveřejňované informace, které každá obec, každý úřad i krajské úřady musí zveřejňovat na svých stránkách. Samozřejmostí je i grafické stvárnění a snadnost ovládání stránek. Nově se hodnotí připravenost měst na nový protokol, který umožní více internetových adres. To je z dubnových Královéhradeckých komentářů vše. Sledujte náš magazín i příště. V dalším vydání vám mimo jiné přineseme reportáže z návštěvy prezidenta Miloše Zemana v Královéhradeckém kraji. Příjemný zbytek dne a v květnu se těším opět na viděnou.